krátce potom, co jsme dorazili do Osvětimi, to byly Vánoce, a byl takzvaný Freizeitgestaltung, což byl výraz, který se užíval v Terezíně jako využít nebo Využití volného času. volného času, ano. A nějaký vězňové ze zářijového transportu v prázdném bloku si připravili jako s bedníkama a s nějakýma dekama jako jeviště, pak tam byly nějaký židle i, nebo lavice vlastně. A i za přítomnosti SSáku se tam hrály nějaký scénky. Já si detaily už moc nepamatuju, vím, že tam zpívala nějaká ženská, která měla moc hezký alt, písničku v jidiš dialektu a jidiše mami. A potom tam byla taková otřesná scénka, kde vězeň představoval kápa a druhý vězeň představoval velmi nemotornýho, nešikovného vězně, který měl za úkol odvést kolečko s kamením. A no, byl strašně nešikovný a brejle mu padaly a kdesi cosi. No a ten kápo ho potom zmlátil a to byl jaksi clou té scénky a z první řady, kde seděli esesáci, se ozval veliký aplaus. My jsme tam seděli zaražení. Nějaký muzikální vystoupení se tam nekonalo, nebo nechci Ne, říct ne, koncert, ne. ale nefungovala Jo, tam no tak nějaká. byla tam kapela. Kapela byla, ta snad patřila do každého lágru, ale ta naše kapela nikdy nevystupovala nějak. Moc jim asi do hraní nebylo. Já vím, že do nekonečna pořád opakovali ten začátek ty Gershwina, Rhapsody Rhapsody in in Blue. Blue. No ale nějaký koncert nikdy se neuskutečnil. Zkrátka, to jsme jenom slyšeli, když jsme šli okolo toho bloku, kde bydleli. A potom, jo, ale slyšeli jsme potom v létě z cikánského tábora kapelu a ty hráli moc krásně.